jedno, to již tradiční spojení, které už 10 let slaví své partnerství. Tento rok 40 našich zaměstnanců se zúčastní běhu jak v kategorii 10 km, která se jmenuje po naší firmě Kicker 10, tak zároveň pardubického půlmaratonu běhu na 21 km. A neostartováno, přátelé. Takže se 400 závodníků, zhruba 420, je to takhle rekordní počet v rámci letošního pardubického našeho půlmaratonu. Celkový vítězství se jmenuje Ladislav Kučera.